Ah. No a teď to nějak... Tak teď jsem si hodil do trenek, kámo. Čau lidi, mý jméno je Mike, nový díl, závěrečný díl, ne však poslední díl. Pojďme se podívat a pojďme si to shrnout, co jsme tady vlastně postavili, udělali, vyrobili, kolik to stálo, co jsme na to používali a hlavně co nás čeká dál. Jdeme se na to podívat. V tomhle díle se zaměříme primárně na to, co jsme udělali, vybudovali, dodělali, změnili. Jak můžete vidět, garáž stojí, teď momentálně je ve stavu, kdy se dá používat, využívat a taky se využívá. Samozřejmě je tady ještě hodně věcí na dodělání. Takže v tomto díle se podíváme na to, jak jsme dokončili opláštění, protože střechu jsme si udělali v minulém díle, podíváme se, jak jsme osadili okna. Máme tady taky osazená vrata, ty jsou samozřejmě jenom nějaká dočasná, ale podíváme se na to, jak by se to dalo řešit. Jakož alternativa k nějakému konečnému řešení. Máme tady taky samozřejmě nataženou elektriku, díky které můžeme tu garáž plnohodnotně využívat. A taky se podíváme na zařízení, které jsme používali, protože přišlo hodně dotazů, ať už kolem maslů nebo kolem hřebíkovačky, taky třeba na opasek. A taky se podíváme, co nás tady na té garáži čeká ještě do budoucna, až se sem jednou zase vrátíme. A taky se nás čeká na tohle kanále do budoucna, protože tímhle tím závěrečným dílem rozhodně nekončí aktivita tady na kanále a připravujeme novou sérii, ale to se dozvíte až na konci. Teďka se pojďme podívat na nějaký prostřih z toho, jak jsme montovali OSBčka. A povím vám, byla to poměrně sranda, protože jsme šli tou cestou, že jsme dávali až po stavbě a framingu jako takovýho, ne předem. Takže některé místa, především na štítové straně, byla výzva, protože jsme už neměli lešení, tak jsme to dělali za hřebíku. We'll be right back.
bude to přesně na prostředek. Už vás můžu jistit, že se vám to nepřeklopí. Máte to na hraně? Jo. Zvenku už máme taky samozřejmě natažený tyvek, je to prolepený, zalepený. Jsou usazený okna, tam to zvenku ještě zbývá prolepit. Dočasně jsme si sem udělali vrata a dveře. Máme představu o tom, jaký tady budou. Budou tady pravděpodobně asi nějaký sekční a v té jedné části se budou skládat pod strop, v té druhé budou podel zdi nahoru pod střechu. Takže vrata jsme zatím poskládali, takže jsme vzali OSBčkový desky, přesně na ten rozměr 2,5. A na 1250, protože i tak máme ty vrata udělaný a udělal jsem to prostě klasické ráno, jsem to napal tak otevírací vrata, samozřejmě zajištěný nějakým způsobem. A vlastně podobně jsme udělali i dveře. Tím se pomalinku dostáváme i k tomu, co bude. Poslední věcí, kterou jsme ještě tady dodělali, je to taky jedna z těch nejdůležitějších. Máme tady rozsvícenou místníma světlama, to znamená, máme tady nataženou elektriku. A na tom místě, kde jsme původně nechali prostup elektriky nahoru, tak je namontovaný rozvaděč. Použili jsme kompletně sortiment od ABBčka a je tady natáháno několik okruhů. Máme tady natažené klasické zásuvky, máme tady natažené zásuvky s odděleným C-čkovým městíčem a plus tady máme ještě okruh na světla, připravený okruh na vrata, až se sem budou montovat. A samozřejmě osvětlení vytažený i ten. Plus je tady teda ještě okruh pro 400 V a to jak na klasickou zásuvku a ve zdi, tak i vlastně za sebou připravenou roli. Takže to je elektrika a to je současný stav, tak jak ho teďka vidíme. A s čím souvisí další věc a to je cena. Bylo tady hodně dotazů na to, kolik to stálo, kolik to bude stát a podobně. Těžko se to porovnává, protože to ještě není v takové fázi, jaký bychom úplně chtěli, nebo respektive není to úplně v tom finále. Nicméně, tak jak to stojí teďka tady momentálně, tak se pohybujeme někde cca kolem 180 tisíc minus. Vše všude ve dřevě, jsme v tom za nějakých 80-90 tisíc, když budu brát i ty LVLka Holstejka, který máme nahoře a na tom patře. A když vezmu jeho pláštění, tak jsme tam cca někde kolem 20 tisíc, nebo něco málo přes, co se týče střechy, šindele, klempířiny a podobných prvků. A samozřejmě hromada dalších drobotin, to byla okna, elektrika, síťky, hřebíky. Takže tady ta celková suma nám dělá teď momentálně někde cca kolem těch 170 tisíc. A ta finální očekávaná suma, jak bych budu brát, že to bude vlastně ještě zateplený, protože to bude další věc, která se bude dělat, že se to zateplí, zakryje se to nějakým způsobem zevnitř, a dodělá se zvenku nějaká fasáda, a dodělá se hromosvod, okapy ty tady ještě nejsou, tak v tom cca budeme na nějakých 250 až 300, je to hodně hrubý odhad podle toho, co se použije na materiál, co se použije na fasádu a podobně. No a tím vlastně jsme si řekli i to, co nás čeká ještě do budoucna, protože tady ten závěrečný díl je teď momentálně závěr série jako takový.
Nicméně ještě se sem určitě v budoucnu vrátíme právě třeba kvůli tomu zateplení a dodělat třeba mřížky nahoře, protože ten tyvek, který máme zvenku, tak je vlastně dobře samou dovnitř. A jelikož je tady odvětrávaný atyk, tak ještě budeme používat vyžebrování nebo něco tomu podobného, čímž vytvoříme mezi izolací a střechou mezeru, aby tam proudil vzduch, aby ta střecha byla jako taková konstruktivně odvětrávaná. Ale, jak říkám, to je předmětem do budoucna nějakého jednoho, dvou, tří videí, se kterým se sem vrátíme a podle toho, kdy, co, jak se bude dělat. No a v předposlední části tady toho videa jsem se chtěl věnovat nástrojům nářadí vybavení, který jsme používali, samozřejmě bylo toho Quanta. A to, co jsme používali nejvíc, byla samozřejmě hřebíkovačka. Jedná se o Makitu a konkrétní model najdete určitě v odkazu pod videem. Je to teda jedna z těch těžší, nicméně musím uznat, že se s ní pracovalo neskutečně dobře. Jsem tam měla problémy, ale to typu, že to bylo asi na hřebíky jako takový, protože když mám hlavě zůstaly poslední dva nebo jeden hřebík z toho pásku, tak to mělo problém, že zůstával vyset vevnitř a nestřelil. V momentě, kdy jste za ní dali další pásek, tak normálně bušil dál. Ale jak říkám, nemám zkušený více do typů hřebíků, takže nechci říkat, že to je chyba mašiny jako takový. Štelování naprosto výborný na hlavě, co se týče hloubky. Při nějakém stabilním tlaku si troufnu říct, že to bylo naprosto bezproblémový. Takže ta produktivita té mašiny byla skvělá. Co se týče parametrů, jak říkám, je to jedna z těch těžších, ale je to hlavně kvůli tomu, že dokáže pobrat hřebíky 50 až 90, jestli se dobře vybavuju, pod 21 stupni, výborný plnění do zásobníků zezadu. Zažilo se i nějaký pády, neříkám, že jsme s tím zacházeli nějak špatně, ale je to prostě na stavbě. Takže si něco užila a funguje a buší naprosto nádherně. Je samozřejmě vybavená klasickým jednou střelbou, to znamená, že položíte hlavičku, střelíte a vystřelí vám to jeden hřebík, tak i samozřejmě nějakou sekvencí, kde stačí držet spoušť a když máte hlavičku, tak se bouchá hák na zavěšení a můžete si ho nastavit na šířku do dvou poloh a krásně na zavěšení na joysty nebo jakýkoliv jiný žánky, což je naprosto výborný. To, co do budoucna určitě změníme, je hadice. Ta samozřejmě není originální tý hřebíkovačce, ale nějaká tuší. Vybrali jsme si nějakou pevnější, protože jsme se báli, aby to náhodou nepřišlo k újmě. Ale rozhodně příčerná hadice, se kterou se nedalo moc dobře pracovat, ohejbat. Každou chvíli se to někde motalo, muchlalo. Takže do příště jinde. A poslední věc, máme tady olejníčku, je to olejníčka, která je na vstupu do té hřebíkovačky. Ta spotřeba toho oleje je poměrně dost malinká, olejníčka funguje výborně. A značku vám teďka přesně neřeknu, ale to je prostě obyčejná olejníčka na šroubení na vzduch. Doplňování skrz šroubek, bacha při utahování rádu, to praská už jednou míli. Takže super, hřebíkovačka byla výborná. Další produkt. Byla samozřejmě pila, máme tady pilu od Milwaukee, opět zase najdete v odkazu pod videem model konkrétně. To z té řady fungoval 18V baterky, výborná indikace stavu, má to brzdu, nádoby v kotouče. Myslím si, že je docela dost velký výkon, když jsme tady krájeli ty LVLka, tak si to s tím poradilo úplně nádherně. Kotouč je řeznej a zároveň i oblovací, to znamená, že ten dřes je čistý, není to rozštípaný. Máte ten jeho naklápení, jak samozřejmě do úhlu. To, co standardně většinou mývá, je jednoduchá klapka na nastavení prořezu. Tady je 190 kotouč s tím, že prořez nějakých 66 mm. Přiznám se, párkrát jsem narazil při nějakých úhlech, že by to mohlo být ještě víc. Otázka je, jestli by se nehodila nějaká o trošku větší verze, nicméně poměrně dost lehká, zase opět hák na zavěšení, výborně se s tím pracuje. Na práci na střeše bych si možná zvolil něco lehčího, nějaký lehčí model kvůli té manipulaci, protože tohle to potom z boku držet ten podobný jednou rukou, chce to do šilinku síly a zručnosti. Jinak výborně se s tím zacházelo, šlapalo to jak švýcarské hodinky. Máme druhý kotouč, ne protože by odešel sama, protože jsme si ho sami stupili nedopatřením, takže i tak to všechno výborně fungovalo. Je k tomu samozřejmě i lišta na nastavení
na nastavení dosahu. A v sadě, kterou jsme koupili, je navíc ještě i vlastně náhradní tady ten mezikus, kdy si můžete nastavit ne výhoz ven, ale můžete si nastavit redukci na trubku, na vysavač například. A můžete z toho ty peliny odtahovat ven. Nejedná se o žádný product placement samozřejmě, je to prostě jenom to, že jsme si to vybrali a funguje to výborně. Za mě super, super mašina. Poslední z nářadí, co tady ještě jenom v rychlosti zmíním, mám tady trojúhelník klasický Carpenter Square. Tohle je odjata, v Čechách se to poměrně dost blbě schání s metrickýma jednotkama. Dá se to sehnat i s imperiálníma, to znamená v palcích. Je to prostě klasický úhloměr s tím, že prostě máte šikovný zářezy pro tušky na jednotlivých rozměrech. Máte tady nejen úhel, ale máte tady výpočet, že si jednoduše můžete vypočítat úhly, který potřebujete. A pomocí tady toho převodníčku a zase na internetu najdete hromadu videí. Myslím, že jsou tam i nějaký v češtině, kteří se zabývají přímo, jak používat vlastně tady ten square. Do budoucna určitě, pokud se podaří, tak by bylo dobrý sehnat v metrický soustavě na něco větší. Akorát na to jsem tady nenarazil v Čechách. Trochu si říct, že možná tak 3-4 trojúhelníky seženete, víc ne, zbytek maximálně tak z eBay nebo někde. Někde odinut, moc se to tady v Čechách používá. No, takže tohle je odjata za jakou nahrávou stopnou. Poslední dotaz měl opasku. Hodně lidí se mě ptalo na to, co je to za opasek, kde jsem ho sebral, co to je za značku, kolik to stálo a podobně. Hodně dotazů směřovalo hlavně k kšírům. A teď vás asi možná zaskočím, překvapím, protože jedná se o úplně obyčejný opasek odjata. A taky za nějakých pár kaček. A je to prostě adekvátní nebo uměrný té cenovce. Je to fakt prostě za hubičku a na nějaký profesionálnější použití. Tím myslím jako delší opotřebení to samozřejmě není. A na hobby použití je to naprosto super. Nemůžu si stěžovat. A známky nějakého opotřebení, obnošení na tom samozřejmě jsou. Tam se něco drbilo, lehce rozpávalo, ale jak říkám, je to prostě pro to hobby použití, na to naprosto úžasný. A my jsme tomu dávali záhu teda pořádně, protože dost často jsem si na to pověsil tu hřebíkovačku nebo právě tu Milwaukee. A ta váha se tam samozřejmě pronesla. To, co je tady na tom navíc, je obyčejný popruh z baťohu. Respektive obyčejný popruhy sešitý tak, aby to fungovalo jako všady, takže prostě navíkáte si obyčejný baťoch, tak jako všude jinde a dole je obyčejný pásek. Takže je to po domácku vyrobený pásek nebo upravený pásek. Ty kapři se jenom rozmístily tak, aby byly nějak normálně vyvážený. Ty ramena mají rozhodně obrovskou výhodu v tom, že nemusíte mít ten pásek šíleně upnutý. Ono to přece není dnu, lidi, kteří ho používají, samozřejmě prostě jsou nějakým způsobem navitý, naučený. Jsou kvalitní pásky, které mají nějaký výstuhy nebo vlastně polstrování a podobný. Ale u obyčejnějšího pásku prostě nese se to, když to má tu váhu, máte to utáhlý a je to poměrně nepříjemný potom v tom pasu. Ty šandy, ty kšíry, ty šly mají výhodu v tom, že prostě ta váha jako taková se přenáší do ramenou, takže to tady můžete být lidu prostě bez problémů volný, zase naopak, když prostě je vám metro, tak si ty kšandy hodíte prostě stranou a máte to na tom pasu. Takže výborný. Ještě jedna z těch zásadních změn, to, co jsem si tady udělal, bylo navíc. Všel jsem si tady pochů pro kladivo, protože přiznám se, že nemám úplně moc rád, když je kladivo zavěšený, pokud mě to tady někde mátí do nohy. Když ho mám za sebou, chci si kleknout, dost často jsem si ho vyhazoval. Takže jsem se na to nakonec vykašlal. A po vzoru zahraničních nebo jiných opasků jsem si tady všel vlastně jakoby pochu s takovou výstuhou, aby to něco málo vydrželo. Je to prakticky pochu, jako kdybyste měli meč, dýku, cokoliv. Máte si všechno vyřovat kladivu, vlastně máte takhle podél nohy. Podél stehna, nikde vám to nepřekáží, máte ho furt u sebe, kdokoliv vezmete, zasunete, můžete se ohnout, tady vám nikde nepřekáží, nikde si na ní nesednete. Takže naprosto super. Co se týče opasků, určitě tady tím stylem, myslím, že přímo i Milwaukee nebo Makita, a potom myslím, že ještě DeWalt má nějakou sérii opasků, které mají k tomu i možnost dokoupení těch šant. Co se týče přímo Carpenter, jakože trubalářských opasků nebo tesařských opasků,
A je to složitý, je to na více dohledání, tady to není úplně tolik zažitý, jako třeba v těch státech, kde, když zmíním třeba Diamond to Bells, zase najdete odkaz dole pod videem, který dělají opasky přímo jako zaměřený na nějaký specializace, máte tam i ty kšandy, je tam třeba přímo i ta pochva, že jsem odkopíroval od nich. Je to naprosto výborný a samozřejmě v tom bude adekvátní cenovka, protože ty opasky jsou někde od 400-500 až po nějakých 800. Bavíme se v dolarech, takže samozřejmě prostě opasek za 10 000 pro profesionální použití. Opasek, který prostě budete používat den o denně a bude takhle strašně super pohodlný. Myslím si, že naprosto výborný a pro příští stavbu už tady ten nechám odpočinout, protože už toho dostal docela dost, ale zase uděláme si nějaký mezi stupeň, možná o to všelinku víc vybavený. A to nejdůležitější na závěr, co nás čeká příště. Příště samozřejmě v jedním budoucnu se vrátíme tady k té stavbě, nicméně v následující brzký době nás čeká nový projekt. Tenhle ten projekt bude rozdělený hned do několika sérií, začne poměrně brzo, možná začne ještě dřív, než byla pauza od posledního dílu, takže určitě zůstaňte naladěný. V tomto projektu začneme hned několik sérií. Podíváme se za prvý na pozemek a na nějaký stavební úpravy a představbu jako takovou, to znamená výkopové práce a podobně. Budeme se podívat na nějakou techniku, kterou se to bude dělat, protože si dost věcí budeme dělat své pomocí. No a to nejdůležitější, na co se podíváme, a o čem budou následující série, tak to bude stavba celého domu své pomocí. Detaily vám říkat nebudu, nechte se překvapit. Velice brzo se dozvíte nějaké další informace. A nejenom tady, ale samozřejmě i na našem Instagramovém kanále, který byl teď momentálně taky mít aktualizovaný. V nejbližší době nás čekají minimálně dvě série a pár individuálních videí. A jeden bonus, který přijde velice brzo, opět nebudu prozrazovat víc detailů, bude se jednat o soutěž o pár drobností, ale určitě bude to radost. Tak jo, tohle to už je opravdu všechno. Mým jménem je Mike, tohle to je kanál Mike's Yard a budu se těšit na další sérii. Čau!